Takže čau tady, já vás vítám u prvního videa z hry Minecraft a budeme hrát hru pro jednoho hráče. Je tady se mnou můj bratranec Flípek. Ahoj. No a budeme hrát Minecraft, takže si tady dáme svět YouTube. A vytvoříme si to. Mám to česky, aby bratranec věděl, viď? Tak jo, načítáme. Jo, takže, co? Dobrý. Nějaký svět se nám vytvořil, ale dýně. Máme dýně. Jo. Myslím, že jich to bylo 5, ale může to tak být. 5. Přesně 5. Tak jo, tady máme nějaká velká jeskyně, takže fajn. A co my tady jdeme udělat? My si uděláme nějaký základní nástroje. Jo? Jo, tak jo. Takže vykopeme nějaký dřevo. A jinak tuhle sérii singleplayeru budu točit hodně často. Možná i nějakých pár dílek bude i tady bratranec, viď? Jo. A teď si uděláme crafting bednu. A nebudeme bydlet. Budeme bydlet asi tam někde vzadu. Tady? Jo. My jsme mohli tady hned. Jo. Jo. Tak to bylo dobrý. Fakt. A možná, že to je krása. Už tam vidím to železo. Tak. Jo, no. Takže uděláme si tady hned Uděláme trochu nějakou, musíme si třeba zarobit i nějaký dům, který se nám obou bude líbit. Je trumpáč. Tak. Trumpáč můžeme něco vykopat teď. No. A to bylo dobrý. Raz, 2, 3, možná, že bychom tady mohli dělat i žebřík, co to na to? Jo. Jo, tak jo. Železo, protože železo. Železo ještě nemůžu vykopat. Ale Já ho ještě nemůžu vykopat. proč? Takže mám jenom dřevěný, víš? Já třeba kamenej. Tak, tady si ho prokopem. Tak. A už jdeme nahoru. Nahoře si uděláme kamenej, to je jasný. A uděláme tam ještě dřevo, nakopeme a uděláme si ten žebřík sem, aby to bylo, aby jsme pořád nemuseli skákat, stavět. Takový divný. Tak. Ještě kousek. Kolik nějak takových... Kolik to bylo? Vystačilo nám to prase zabít, aby si měl maso. Jo, tady to je fakt nějaký. Tak, mám to možná takový opoždění. Tak, dáme tady nějakou tu břízu. Vykopeme, aby jsme mohli dělat kamenný kompáč. Jo, a ty žebříky hlavně. Jo. Pardon. Tak, jdem už. Jenom na Facebooku se mě nějaký lidi ptají, přes co natáčím přes Hypercam 3. Si musíš dobrý, tak vážila ten tmou. Takže hop. Já myslím, že 4 by mohly stačit možná. No. A to asi ne. No, tam je 24 bloků, to bude stačit. Jo. Všude jeden blok. Bude to trvat trochu dlouho.
docela nepříjemný takhle stavět, jakože žebříkem. Opěty. Tak ho už. Ať už to je. Teď? Jo. Jo. No, jako nám to stačí jen tak. Možná, že tady budeme muset udělat takový schůdky. Hop. No, hop. Budeme muset udělat schůdky, no. Koukej, tam je železo. Musíme ho zakopat, aby ho nikdo nenašel. Ale teď si jdeme dělat krumpáč hlavně. Takže máme ty klíčky. Musíme jich jinak nekolit. Tak máme jenom 2 krumpáče, to bude stačit. Tak, já bych tady zadělal tu vodu, ale já nemůžeme jít to jedno. Zatím tady. Ale se nepamatuji, kde je ta železo. A tam je někde. Jo, já jsem fakt. Tam letíš. Letím tam. Tak dobrý, už to máme zadělaný, takže můžeme tady kopat v klíčku to železo. Se rukou jak dlouho natáčíme. 6 minut, 7. No dobrý, vykopeme železo. Zatím nemáme něco dobrýho. Dobrá, to asi bude stačit. Teď jsem kopal ještě nenačnu tím krumpáčem. No, máme zatím 13 železa ještě, abych si tam mohl dejít prouhlí, viď? Tak jo. To je tady v téhle vrchní, jo, ale takový dobrý, jakože. Železo máme, dobrý. Tady je uhlí, aby jsme to rovnou vypekli. A měl nějaký louče, že? Musíme tam železo další. No to je hodně, no, to je dobrý, takže. Železo musíme mít, tak všechno dobrý. Máme zatím. Pamatujeme, kolik jsme jich zatím nachytli? Kolik jsme zatím vykopali železo? 18. 18, to nám asi bude stačit. Ještě se tady vykopeme nějaký kámen na pec a ukončíme to potom, až půjdeme nahoru, tak už to ukončíme to video. Bude všechno v pořádku. Vylezem, dáme pec, dáme vypít uhlí a teda dáme vypít železo a bude to přesně tak. Hop. Tak. A já se s vámi rozloučím u tohohle dílu. Do příštího dílu postavíme tady s bratrancem Filipem domeček, viď? Jo. A uvidíme se u dalšího videa, takže zatím ahoj. Ahoj.